Takže čus, máme tady otázky a odpovědi na komentáře. A tak pojďme na první otázku. Kdy bude nový merch? Nový merch, tyjo, teďka mám novinku 2025. A nové asi neplánuju zatím. Chci, aby zabubnul bez šance. Jo, určitě nějaký videjko vyjde bez šance, když tak mi napiš do DMC a umím se domluvit, natočíme něco. Tak jo, pojďme na další. Budeš hrát na Bez šance fest? No, to víš jo, ale. To ne, no, to ne. A jako třeba do budoucna. Tak pojďme na další. Zkus zabubnat nějaký rap, ale zkusit můžu zabubnat cokoliv. Cokoliv můžu zkusit, jo. A třeba to bude. Jak dlouho máš bubny, budeš jen chtít měnit? Hele, dlouho už je mám asi 3 roky a teďka budu kupovat nový, no. To se nechte překvapit. Další. Máš plánu hrát na jiný nástroj? Hele, hraju na bubny a na kytaru a asi na nic jiného ne. Ta kytara mě teďka docela baví a bubny taky, takže tak. Od kolika let hraješ? Hele, na kytaru, tyjo, to se bude pohybovat kolem 10-11 let. A bubny to bude 12-13, no. Tak nějak jsem začínal. Kdy bude další bubenická show? Hele, další bubenická show asi teďka někdy bude, no. Teďka někdy bych chtěl udělat. A nechce se připravte se. Bude bubenická show. Se sebou spolupracuje. A se mnou nikdo nespolupracuje zatím a asi ani nebude. Takže ne. Kdo pro tebe je vzor na bicí? Hele, tak samozřejmě Miloš Mer, že jo, a ten druhý byl asi Vítek Dramer, jestli znáte, a máte Instagram, takže tak. A jsou moje vzory, tak jo, pojďme na další otázku. Máš plánu dělat nějakou soutěž? Jo, soutěž určitě bude, další soutěž bude. A soutěží bude hodně. Budu dělat soutěže, o všechno, o merči možná, takže tak. Další. Ty chceš dosáhnout, abys byl jako Miloš Mer? No tak samozřejmě, kdo by nechtěl, že jo. Ale jo, chtěl bych. Chtěl bych to, ale to je na dlouho. To je další. Jak dlouho ti trvá se naučit nějaký song? Tyjo. Tak já budu, že jo, do rytmu, jak to jde a tak. A mám to skoro za chvíli, že jo, a nevím. Hodinku, no. To díl nebude to díl. Další. Máš plán? Jaká byla tvoje první show a kde? Moje první show byla na zahradě. Jo, to jsem tady hrál, to jsem ještě skoro ani neudělal na bubny. Ale připadal jsem si totálně, ty vole, totálně dobrý. Jo. Ale nebyl jsem. Tak pojďme na další. Jak dlouho spolupracuješ s Faflim? Hele, nespolupracuju s Faflim. Ne. Tady já jsem bubeník a nespolupracujeme. Tak jo, tohle byly otázky a odpovědi na komentáře a těšte se u dalšího videa. Tak čus!